do dalšího videa a předchozí se mi nepovedlo pardon, ten fotbal druhý poločas se mi nepovedl. Takže vás chtěl upozornit, abyste se na to museli koukat, ale když budete chtít, můžete. Když vám to neškodí. Je to přece YouTube. Nejlepší a nejnovější věc v celém světě. YouTube je prostě boží věc. Tím nikdo nikdy nemůže opustit. Já i tak v životě neopustím. Jako vám to hrá věc YouTube. To se zase jmenuje YouTube. Teď přesně 13:34. Jo. To tady moc natáčení. Je to dnes 20. 9. Je 29.6.2016. Jo. Vy se na to video můžete kouknout na ten první poločas, ale nemluvil jsem tam moc málo. To se omlouvám, pardon. Tak na dalšího videa. Čau. YouTube je jedna dobrá věc.